Tato konference je v řadě konferencí k vybraným otázkám v ochraně přírody zvláštní, protože je věnována jednomu konkrétnímu projektu, integrovanému projektu LIFE 1 příroda. Je neobvyklá, je dvoudenní, projekt končí, je to závěrečná konference a my se vám na ní pokusíme představit to, co jsme v tomto projektu udělali pro ochranu přírody. A troufám si tvrdit, že tento projekt byl také už od začátku, protože já jsem byla u začátku jeho příprav, připravován a následně zpracováván srdcem. A doufám, že na jeho výsledku to je a bude vidět. Co je integrovaný projekt LIFE? Je to neobvyklý a zvláštní typ projektu LIFE, financovaných Evropskou komisí. Integrované projekty LIFE mají ambiciózní cíl posunout uskutečnění konkrétního strategického dokumentu. V našem případě to byl prioritní akční rámec pro soustavu Natura 2000. Nevím, jestli jste takový dokument někdy viděli, ale ve stručnosti popisuje, co všechno se musí stát, aby soustava Natura 2000 byla funkčním a kvalitním prvkem, který zajistí zlepšení stavu anebo udržení stavu fenoménů chráněných podle směrnice o stanovištích a směrnice o ptácích. Tento projekt jsme, protože jeho ambice je vysoká, realizovali v konzorciu. Je to strategický projekt, proto jeho koordinátorem muselo být Ministerstvo životního prostředí. A dalšími našimi cennými partnery byli kolegové z Ústavu výzkumu globální změny Akademie věd, řečenému Czech Globe, z Centra pro otázky životního prostředí Univerzity Karlovy a z Biologického centra Akademie věd České republiky. V realizaci projektu nám byl velmi nápomocný komplementární projekt IZOP 2, zaměřený na rozvoj informačního systému ochrany přírody, jak uvidíte z dalších příspěvků. A teď, nač se vlastně projekt zaměřoval? Ambice musela být vysoká. Chtěli jsme zlepšit účinnost péče o lokality. Chtěli jsme znát stav předmětu ochrany. Směrnice o stanovištích chrání dílem druhy, dílem habitaty v evropsky významných lokalitách, ale i mimo ně. My jsme se zaměřovali na evropsky významné lokality. Ve specifických případech jsme chtěli doplnit poznání, na základě kterého plánujeme péči o vybrané druhy a habitaty. Chtěli jsme umět tuto péči vyhodnocovat a na základě všeho předchozího s lepším vhledem aktualizovat plánovací dokumentaci, která opět popisuje další péči, kterou bychom měli o druhy a habitaty vykonávat. Chtěli jsme umět efektivně využívat finanční prostředky, které jsou k dispozici o péči o přírodu. Chtěli jsme vědět, kde tyto finanční prostředky jsou a protože jich je vždycky málo, tak jsme chtěli umět prioritizovat. Chtěli jsme rozvinout mechanismus, kterým dokážeme poznat, na kterých lokalitách a o které předměty ochrany bychom měli pečovat přednostněji a u kterých péče ještě nějakou dobu může anebo spíš musí počkat. Chtěli jsme pracovat na zlepšení obrazu soustavy Natura 2000. Tím, že budeme intenzivněji jednat s vlastníky a uživateli pozemku v evropsky významných lokalitách a také tím, že jim dokážeme ukázat další přínosy, které chráněná příroda má pro ně a i pro společnost. A vše, co zjistíme nebo se naučíme, jsme také chtěli předávat dál. Na této konferenci, neobvykle dvoudenní, protože projekt je rozsáhlý, budete mít příležitost posoudit, do jaké míry se nám to podařilo. Na konferenci jsme zvali především ty, kterých se projekt nějakým způsobem týkal. Ať už proto, že na něm přímo spolupracovali, anebo proto, že na vás byl projekt zaměřen. Především se jednalo o pracovníky orgánu ochrany přírody, krajské, což je dílem AOPK, dílem krajské úřady, národní parky, vojenské újezdy, Česká inspekce životního prostředí. Program jsme se snažili sestavit do příbuzných tematických bloků, ve kterých se mísí různé pohledy na tutéž věc. Což z programu v některých blocích vyplývá. Motivem pro sestavení některých programových bloků bylo pomoct vám udržet pozornost a zařadit některá velmi populární témata průběžně do programu.
Během programu bude čas na diskuzi a otázky po každém příspěvku. Bude to krátký čas. Účastníci, kteří jsou přítomni online, protože tato konference je online vysílána, tak mohou klást otázky do chatu, ve kterém sledují tuto konferenci, a z těchto otázek budou vybrány některé, které mohou být následně pojednány v diskuzi. Na konci každého dne bude potom ještě panelová diskuze, která je zaměřená na vybranou sadu témat, která budou ten který den projednávána. Prosím, budete-li chtít položit otázku nebo se zúčastnit diskuze, hlašte se. V sále jsou přítomní kolegové a kolegyně, kteří mají mikrofon, a ten vám dají do ruky. Pokládat otázky na mikrofon je důležité, protože, jak už bylo řečeno, sledují nás kolegové online a vaše otázky a příspěvky uslyší ve chvíli, kdy budou proneseny na mikrofon, a konference je také zaznamenávána. A stejně tak váš hlas bude v záznamu slyšet tehdy, pokud budete mluvit na mikrofon. Je-li to všechno, můžeme přejít k programu a prvního příspěvku se ujme můj kolega z odboru monitoringu Jonáš Geiger, který vám představí, jak jsme postoupili se svou znalostí o stavu předmětu ochrany v jednotlivých evropských významných lokalitách. Prosím. Tak já moc děkuji za udělení slova, krásný úvod. Jak už Iva nastínila, a jak už napovídá název samotné konference Od hodnocení k hodnotám, začněme hezky od začátku, a to tedy tím hodnocením stavu. To zapadá i do té představy, že pokud chceme zlepšovat stav chráněných fenoménů, druhů a stanovišť, ať už v rámci soustavy Natura 2000 nebo v rámci jakéhokoliv jiného chráněného území nebo území, kde si ten cíl vytyčíme, tak musíme znát jejich stav. Jak jsou na tom, odkud vychází, kam směřují a zdali jsou nějaké ohrožující faktory, které by mohly ten ať už špatný stav dále zhoršit, nebo prozatím dobrý stav opět zhoršit a vést až postupně k vymizení toho či onoho druhu či stanoviště. Zabrousím krátce do historie a do toho, jak jsme v uplynulých letech a vlastně už dekádách stav druhů a stanovišť v rámci soustavy sledovali. Odpověď je standardním datovým formulářem, tedy standardizovanou metodou, která je stejná napříč všemi státy Evropské unie. Je to metoda standardizovaná s pevně danými kritérii, které se však občas mění v čase, tak, jaký je aktuální konsenzus členských států a Evropské komise. Ty kritéria jsou vesměs stejná pro všechny druhy i stanoviště, což jaksi znemožňuje lepší nastavení toho systému, tak abychom byli schopni sledovat nejenom míru ohrožení těch druhů a stanovišť, ale i poskytovat těm, kteří o lokality pečují, vodítka, na co se zaměřit v případě, že si nejsou jistí důvody, které vedou ke zhoršování stavu a ohrožení výskytu toho předmětu ochrany. Proto jsme si vytkli už na samotném začátku projektu cíl, že chceme zavést vlastní národní systém hodnocení stavu druhů a stanovišť, který byť by měl být tedy plně harmonizován s tím evropským, tak abychom nemuseli vytvářet jedno hodnocení pro naše vlastní potřeby a další pro potřeby Evropské komise nebo evropského reportingu, tak abychom měli jeden systém, který bude jak poskytovat informace o tom, že nám hrozí nějaký problém, že nám mizí předměty ochrany, tak poskytovat vodítka k tomu, proč se to tak je. Takové základní kritéria, se kterými tento systém zkoušíme stavět nebo stavíme, jsou, aby ten systém byl smysluplný, tedy abychom měli jasně dané indikátory, které vycházejí z ekologie druhů a stanovišť, o které v soustavě pečujeme, aby byl praktický, aby mohl skutečně sloužit k nastavení efektivní péče o druhy a stanoviště, aby byl replikovatelný, tedy abychom mohli to stejné hodnocení provádět a opakovat v čase, tak abychom sledovali právě ty trendy a
zjišťovali, jak druhy a stanoviště reagují nebo nereagují na naše snažení. Poloautomatický, aby s tím nebylo moc práce, tedy aby všechna data, která už tím či jiným způsobem sbíráme, tak aby byla předžvíkána nějakým automatickým algoritmem a role člověka, který pečuje o druhy a stanoviště, byla především v tom, že výsledky hodnocení validuje a dále s nimi pracuje v případě, že jsou jaksi reálné a dávají smysl. A v neposlední řadě by měl být tento systém dobře srozumitelný, tak, aby ta široká škála uživatelů, jimiž jsou prakticky všichni aktéři v rámci soustavy Natura 2000, mohli ty výsledky používat bez nějakého dalšího studia, mnoha metodik a dalších podkladů. V praxi, do které tento systém uvádíme v život, se jedná o rámec, kdy na začátku je expert, který sbírá data v terénu pomocí ideálně standardizovaných nástrojů. Ty sebrané informace následně ukládáme do našich centrálních repozitářů nebo databází, v případě druhů do nálezové databáze ochrany přírody, v případě přírodních stanovišť do vrstvy mapování biotopů. Následně se na ta data koukáme algoritmem, který vychází ze standardizovaných metodik. Klademe si otázku, zdali je ten či onen druh nebo stanoviště ohroženo a co s tím můžeme dělat. Ty výsledky sdílíme a validujeme v prostředí, které už Iva popsala, tedy v informačním systému ochrany přírody, který se stává jakousi páteří a takovým základním rámcem, který poskytuje nástroje k tomu, abychom mohli lépe o chráněná území a nejen o ně pečovat. A v posledním kroku, tedy ta potvrzená hodnocení, dále využíváme, hledáme příčiny špatného stavu či zhoršeného a to obecné hodnocení poskytujeme i veřejnosti. Jelikož doufám, že stihnu celou prezentaci projít včas, tak bych nerad, abych poděkování všem, kteří se do procesu zapojili v posledních letech a dále zapojují, zapadlo někdy v posledním zbyslém proklikávání. Takže na tomto místě bych chtěl především poděkovat všem kolegům napříč institucemi, napříč agenturou, ministerstvem, krajskými úřady a dalšími, kteří se zapojili ať už do sběru dat, do datové podpory a údržby databází, které používáme, do týmu hodnocení stavu druhu a stanovišť, který revidoval a pracuje na metodikách a především tedy na těch, na kterých bylo nejvíce agendy, tedy aby řekli, jaký je ten cílový stav a k čemu vlastně v natuře směřujeme, čeho se snažíme dosáhnout, jak kvantifikovat to naše snažení. Když se posuneme když začneme úplně od začátku vlastně v tom procesu, tak ty data sbíráme. Chceme-li ten sběr dat standardizovat a držet v čase stále stejný, tak by byl porovnatelný, musíme mít nějaké nástroje k tomu, abychom ty data do těch našich databází a těch příslušných kolonek vkládali správným způsobem. V rámci projektu jsme tedy připravili několik různých formulářů, pomocí kterých ty data standardizovaně sbíráme v terénu. Snažili jsme se, a věřím, že se povedlo, že tyto formuláře plně reflektují potřeby toho druhu a dávají nám informace o tom, jak se druhům na lokalitách daří a zároveň nám umožňují i sledovat nejenom populace samotné, ale i informace o stavu jejich prostředí a případně i sbírat informace o negativních vlivech na druhy působící. Tak, abychom všechny tyto informace mohli začlenit do nálezové databáze ochrany přírody, kde jsou dostupné nejenom správcům lokalit, ale všem, kteří se v natuře a vlastně v prostředí dat ochrany přírody pohybují. Tato data zpřístupňujeme jako agentura nejenom přes tradiční rozhraní filtru nálezových dat, ale i přes mnohé další nástroje typu GeoReport, o kterých jsme tady hovořili před 2 lety. A to včetně těch informací o možném ohrožení a příčinách špatného stavu ve strukturované a databázově čitelné podobě. U některých druhů je to
stručnější, u jiných druhů je to výrazně obsáhlejší, například u cévnatých rostlin máme pro všechny lokality výskytu velmi dobře zmapováno, které že jsou ty atributy stanoviště, nebo ty vlastnosti stanoviště, které mají pravděpodobně s největší pravděpodobností vliv na stav předmětu ochrany a jeho trend. Stejné úsilí jsme vyvinuli i u vrstvy mapování biotopů, která je velmi kvalitním podkladem pro hodnocení výskytu typu přírodních stanovišť. A tady tedy zatím v pilotním nasazení prohlížečky mapování biotopů zpřístupněme ty zdrojová data, tak aby to velké hodnocení, tedy jak se daří v tomto případu suchým trávníkům na vrchu oblík, bylo dostupné nejenom pro území několika hektarů až kilometrů čtverečních, ale rovněž i pro tu základní jednotku, o kterou potom naši partneři v terénu pečují. Snažíme se tedy o to, aby to propojení bylo v zásadě bezchybné a aby se nám žádná informace v žádném tom kroku nestrácela, tedy abychom měli nejenom ten základní přehled o tom, zda je stav v rámci celého území dobrý, zhoršený či špatný. To už je ostatně informace, kterou nám poskytovali standardní datové formuláře, které tady byly dávno před projektem a kvůli kterým bychom nemuseli nic měnit, ale snažíme se o to, abychom celý tento systém propojili do rámce, kdy máme jasnou vazbu mezi hodnocením jednotlivých výskytů v daném čase a místě, hodnocením dílčí lokality, je-li ten výskyt omezen na jednu malou lokalitu v rámci území, a potom i hodnocení tedy v rámci chráněného území, tak abychom měli nějaký manažerský přehled o tom, kam lépe zacílit naše snažení. Využíváme k tomu 3 základní stavy, které odvíjíme od toho, do jaké míry spatřujeme ohrožení dalšího výskytu druhu či stanoviště v rámci sledovaného území. Chcete-li, do jaké míry naopak tedy považujeme zabezpečení udržení dalšího výskytu za reálné a bezproblémové. A na základě toho tedy vysíláme všem uživatelům hodnocení, v první řadě tedy správcům lokalit, kteří nastavují péči o chráněná území a pečují o ně, tu informaci, zdali je péče správně či nedostatečně nastavená. Je tady samozřejmě vždycky ještě takový stav čtvrtý, schovaný, tedy neznámý, kdy přiznáváme, že nevíme, jak na tom ten druh či stanoviště je a potřebujeme sebrat lepší, aktuálnější nebo detailnější data. V praxi podíváme-li se na ten jednotlivý druh na jedné lokalitě, čemu říkáme v takovém tom agenturně ochranářském slangu předmětu lokalitě. Zde máme hodnocení člověka velkého v evropské významné lokalitě Bonitice, rozdělené po všech těch indikátorech, které pro vybrané taxony sledujeme. Jsou tady tedy nejenom informace o populaci, které vyloženě stanovují, do jaké míry nám hrozí ztráta výskytu toho druhu či stanoviště v budoucnosti, ale rovněž i informace o stavu jeho prostředí v případě obojživelníků, tedy typicky o nadměrném tlaku ryb, průhlednosti vody či pokrvnosti vodní vegetace, kterou například tady uváděný čolek potřebuje ke zdárnému rozmnožování a tím pádem logicky zabezpečení dalšího výskytu. Ten rámec informačního systému ochrany přírody nám umožňuje jak to celkové hodnocení, tak ty dílčí indikátory pro informování správců území nejenom zprostředkovávat a sdílet napříč útvary agentury a brzy věřím, že i institucemi, ale rovněž označovat hodnocení jako validní či nevalidní, tedy hodnocení validovat. Je to v zásadě obdobný proces, jaký používáme u nálezových dat, u samotných nálezových dat, která poskytujeme ať už orgánům ochrany přírody, tak veřejnosti. Je to proces s několika významy. V první řadě jde o to, že agentura jako poskytovatel dat
si musí pevně stát za tím, že data, která pouští do světa a která ukazuje veřejnosti i dalším aktérům, jsou skutečně správná a zobrazujeme tedy následně pouze taková data, která prošla celým tím kolečkem validace a na jejímž konci tedy byl nějaký expert z regionálního pracoviště, který dal tomu jednotlivému hodnocení druhu na lokalitě v daném čase atribut validováno. Zároveň tento mechanismus chceme využívat k tomu, abychom si ověřili, zdali základní data, ze kterých vycházíme, nejenom my, ale i orgány ochrany přírody ve své standardní činnosti, jsou správná. A v neposlední řadě se tedy jedná o mechanismus, kterým systematicky testujeme správnost metodik a validujeme si, zdali to, jakým způsobem chceme určovat stav druhů a stanovišť, skutečně odpovídá tomu, jak tento stav vnímají ti, kteří je znají nejlépe, tedy správci území. Validovaná hodnocení postupně zveřejňujeme na portálu informačního systému ochrany přírody, což je takové veřejné rozhraní, kde najdete nejenom přehled hodnocení stavu, ale rovněž již známé a populární karty druhů, nově i karty území a karty opatření a mnohé další podweby. A abych přidal ještě jedno poděkování, tak je důležité na tomto místě poděkovat všem kolegům, opět ať už v rámci krajských úřadů, které jsme v rámci projektu navštívili a se kterými jsme způsob hodnocení a nastavení indikátorů a metodik diskutovali, ať už při jednání na samotných krajích, či v terénu, jako je tady v případě Českého středohoří na lokalitě Střevíčku Pantoflíčku, a se kterými jsme vedli dlouhé a stále vedeme dlouhé diskuze o tom, jak nastavit cílové stavy, tedy ty stavy, soustavy Natura 2000, tak, aby byly reálné, dosažitelné a umožnily nám udržet kvalitu výskytu druhů a stanovišť v naší krajině. Výsledkem je potom samotné hodnocení, které může sloužit ať už k nějakým manažerským přehledům, kdy si například můžeme klást otázku, jak jsou na tom jednotlivé typy přírodních stanovišť napříč soustavou. Případně to stejné si můžeme klást pro obojživelníky a na základě toho tedy, jak si v ústředních orgánech ochrany přírody na ministerstvu či na ústřední agentury tázat, jaké lepší podmínky pro nastavení péče a péči o tyto fenomény bychom mohli přinést, tak především si musíme klást otázku, jak jsou na tom ty jednotlivé indikátory a jak bychom lépe mohli pečovat na té úrovni základní, tedy úrovni výskytu druhu na lokalitě. Celé to neděláme jenom proto, abychom měli krásné barevné manažerské shrnutí, ale abychom byli schopni tuto informaci poskytovat těm, kteří ji vážně potřebují a kteří potřebují k nastavení, lepšímu nastavení plánované i jak se potom implementované péče v terénu, kdy to hodnocení stavu předmětu ochrany je jednou pouhou kostičkou v rámci celého nastavení kontextu adaptivního managementu, o které se v rámci informačního systému ochrany přírody pokoušíme. Myšlenka je tedy taková, že to hodnocení stavu druhu či stanoviště na dílčí lokalitě porovnáme s tím, do jaké míry plníme stávající plánovací dokumentaci a na základě toho následně buď pokračujeme v našem bohulibém úsilí, tedy za předpokladu, že stav předmětu ochrany je dobrý, vše, co jsme si předsevzali, plníme, či naopak přistoupíme k revizi plánovací dokumentace v případě, že nám stanoviště či druh ubývá a přitom jaksi nedosahujeme těch výsledků opatření, které jsme si předsevzali. Na hodnocení dopadů nebo hodnocení těch plněných samotných opatření pracujeme, bude to brzy, věřím,
zpřístupněno v rámci informačního systému ochrany přírody, tak, abychom byli schopni v té základní otázce minimálně porovnat, zdali to, co jsme si naplánovali a v místě, kde jsme si to naplánovali pro ten daný druh, bylo skutečně realizováno. Někde je to takhle pěkně v překryvu, jako tady v případě hořečku mnohotvarého českého, jinde docházíme ke zjištění, že ten překryv tak ideální není. Cílem tedy je, abychom všechny tyto informace byli schopni sdílet v rámci toho jednotného rozhraní, kterým je informační systém ochrany přírody, a abychom tedy byli schopni nejenom pro lokality soustavy Natura 2000, ale pro všechny lokality výskytu chráněných vybraných druhů a stanovišť či biotopů zprostředkovat tu informaci, zdali naše snažení, které nás stojí nemálo energie, finance, emočních zdrojů a nevím čeho dalšího, nese ta správná ovoce v podobě zlepšování stavu druhů, stanovišť a krajiny. Takový krátký výhled do budoucna, tedy v rámci příštích měsíců můžeme slíbit nejenom to, že budeme dál doplňovat hodnocení samotných druhů a stanovišť, ale že tedy ty slibovaná propojení budou postupně uváděna v život a budou dostupná těm, kteří to nejvíce potřebují. Děkuji a předávám slovo. Děkuju. Ačkoliv to vypadá jako samozřejmá věc, že chceme-li pečovat o evropsky významné lokality, měli bychom znát, jaký je stav toho, o co v těch lokalitách pečujeme, tak v době, kdy jsme plánovali tento projekt, tak to věc samozřejmá nebyla. Teoreticky ano, ale věc bylo nutno zvládnout metodicky, protože předměty ochrany se rekrutují z mnoha různých druhů, každý s jinou biologií a s jinou ekologií. A něco podobného platí i pro habitaty, přírodní stanoviště. Každé z nich je jiné a už jenom mít data dostatečná pro to, abychom stav mohli vyhodnotit, nebylo jen tak. Metodicky nastavit, podle čeho vlastně budeme poznávat, jestli je předmět ochrany v dobrém nebo nedobrém stavu, byla další výzva. A potom to všechno dát datově dohromady tak, aby to splňovalo požadavky, které Jonáš jmenoval na začátku. To znamená způsob vyhodnocování. Například byl schopen průběžně reagovat na nová data, která monitoringem získáváme. V tomto projektu jsme se významně posunuli a nyní prosím vaše dotazy k tomuto tématu. Máte-li? Dobrý den, jmenuji se Rastislav Lukovič. Velice zajímavá přednáška o tom, jak si stojí na tom naše příroda, co všechno chceme hodnotit a k něčemu se dopracovat. Já se chci zeptat, vy jste tam mluvil o různých lokalitách, či už z hlediska flory, ale i prostě druhů, z hlediska fauny. Zdali je něco i v tom opačném směru. To znamená, zdali jsou v Česku nějaké lokality, kde je enormné přemnožení a ohrozuje to ty druhy, ty ostatné druhy, anebo to, co mi napadá z hlediska flory, že jsou lokality, kde je bolševník a jsou s tím velké problémy. Zdali se sleduje nejen to pomůžme, ale na druhé straně aj zamezme tomu, co se má dít do budoucna. Děkuji. Děkuju. Děkuji za otázku. Ano, snažíme se ty ohrožující faktory, ty vlivy a hrozby, které mohou působit a velmi často působí na druhy a stanoviště v rámci chráněných území, sledovat a ideálně i kvantifikovat tak, abychom byli schopni upozornit v rámci toho představového hodnocení na tato rizika. Invazní druhy jsou nedílnou součástí naprosté většiny indikátorů u většiny druhů, prakticky u všech cévnatých rostlin, u většiny druhů živočichů taktéž, rovněž u všech typů přírodních stanovišť. Na ty více lokální otázky, tak tam je třeba hledat ty příčiny buď v nějakých detailních
poznámkách těch, jenž navštěvují ty lokality, případně potom pomocí speciálních studií, které jsme v rámci projektu rovněž zadávali a na které tuším dnes také přijde řeč a které se pokouší opět tyto rizika nějaké lépe popsat a nastínit, co s nimi. OPKČR jinak realizuje celorepublikový projekt InvazMap, který je zaměřený na mapování výskytu invazních druhů. A později v programu, po obědě, bude krátký vstup, který se bude věnovat sledování vlivu přezvěření. Tak poprosím tam o další dotaz. Já bych se chtěla zeptat, jestli se taky jde druhou stranou, že třeba máme nějakého chráněného živočicha, třeba bobra, a toho už je jako, že někde už jako zjistíme, že už nemusí být v té lokalitě chráněný, nebo jestli někdy vůbec dojdeme k tomu, že už ho není potřeba chránit, to je jedna otázka. A druhá otázka je, jak se ty metodiky de facto vypořádávají s takovým tím cyklem, že tady máte kuňku a tady ve své podstatě se může najít nějaký živočich, který tu kuňku prostě sežere. Ještě poprosím, abyste se představila. A další mluvčí, prosím Hana o to... Jouklová, Povodí Vltavy. Děkuju. A další mluvčí, prosím o to, aby drželi mikrofon blíže ústům, aby jim bylo lépe rozumět. Děkuju. Děkuji. Na začátku té prezentace jsem dost málo zdůraznil, že primárním cílem tohoto hodnotícího rámce je právě soustava Natura 2000 a její předměty ochrany, které jaksi z podstaty svou značnou rigidností úplně neumožňují nebo velmi těžko umožňují vyřadit předmět ochrany, který se zároveň stále v rámci té evropské významné lokality vyskytuje. Takže v tomto ohledu se obávám, nebo v tomto ohledu zkrátka nelze chránit něco, nelze přestat chránit něco, co máme v dobrém stavu a říkáme si, že stačí. Takže v tomto ohledu zkrátka tu ochranu nelze snížit. Věcí jinou je, že to se za mě ale netýká ani tak druhů, je, že směrnice o stanovištích, ze které tedy Natura 2000 vychází, umožňuje samozřejmě různé zásahy v rámci povolených výjimek a tam je potom možná budoucí role toho hodnocení tak, abychom například byli méně přísní tam, kde máme nějaký prostor v rámci dobrého stavu a byli schopni povolit některé záměry a naopak byli přísnější tam, kde máme stav zhoršený nebo špatný. Tam bychom naopak tedy měli být na pozoru, zdali nám navrhované záměry nějakého konfliktního využití toho území naopak ten stav ještě dále nezhorší a nezabrání nějaké obnově toho stavu dobrého. Takže toliko k bobrovi. Doufám, že jsem tím odpověděl na celou otázku. Ještě konflikt mezi dvěma předměty ochrany. Děkuji. A konflikt mezi dvěma předměty ochrany neřešíme upřímně úplně často. Co se týče druhů, co se týče stanovišť, tak tam skutečně velmi často dochází k tomu, relativně často dochází k tomu, že nám jeden předmět ochrany přechází v druhý, tak jak nám bohužel ta příroda úplně dobře nesedí do těch krabiček, do těch šuplíčků, které jsme jí vymezili v rámci katalogu biotopů. A tam je to problém, který řešíme opakovaně a dlouze a doposud jsme na něj, obávám se, nenašli úplně dobré řešení. Máme ale jeden dotaz od sledujících online, takže poprosím svého kolegu Ondru Vítka, který sleduje chat. Uživatel Joker83 položil dotaz. Neplánujete dodat do nástrojů nějakou nápovědu či průvodce, případně ukázku vhodného záběru pohledu při fotodokumentaci, aby byly zachycené nutné identifikační znaky? To mě trošku mrzí, že se asi nemůžu uživatele Joker, omlouvám se za zapomenutí zbytku jména, doptat. Zdali dotaz směřuje k tomu, jak sbíráme samotná data,
to bych usuzoval z těch identifikačních znaků, či k tomu, jak využívat samotné hodnocení. K samotnému hodnocení jistě podrobnou nápovědu ideálně v rámci systému plánujeme. V rámci sběru dat, tak tam se obávám, že agentura není schopna zajišťovat tak kvalitní nástroje, jaké má například aplikace iNaturalist a možné zájemce o velmi dobrou pomoc při identifikaci druhů bych odkázal spíše na iNaturalist a obdobné aplikace či portály. Děkuji vám, Marie Kotasová Adámková, Masarykova univerzita. A já se jenom chci zeptat, z jakých vlastně informací vycházíme při hodnocení toho trendu, protože my třeba se setkáváme s tím, jestli máme opravdu vycházet z vyhlašovací dokumentace nebo z inventarizačních průzkumů za minulé desetiletí a někdy je to opravdu takový oříšek. Tak tohle, jestli bys mi mohl vysvětlit, budu ráda. Děkuju. Jo, děkuji. Ty trendy, které nám tady na tom slajdu svítí jako zlepšující se, co se celkového hodnocení týče, tak ty vychází z těch předchozích hodnocení v rámci té metodiky, kterou jsme si nějakým způsobem už standardizovali a kodifikovali v rámci projektu. Vede to k tomu, že řada lokalit, kde máme ten původní stav neznámý, bude mít v tom prvním kroce hodnocení rovněž trend neznámý a budeme ho schopni stanovat až postupně přibývajícími časovými řezy toho hodnocení. Co se využití starších dat týče a stavu při vyhlášení, tak to jsou všechno data, se kterými intenzivně pracujeme, jsme pracovali a nadále pracujeme při stanovování cílových stavů, které jsou tím hlavním, k čemu se upíráme a s čím vždy porovnáváme ten aktuální stav druhu nebo stanoviště. Ten opět vychází, myšlenka toho samotného hodnocení opět vychází z duchu směrnice o stanovištích, kde tedy základním předpokladem a základním požadavkem je nezhoršit ten stav při vyhlášení. Nahlížíme tedy do stavu při vyhlášení, do souhrnu doporučených opatření a do dat, které máme historici k dispozici, tak, abychom byli tomuto požadavku nezhoršit a zlepšit schopni dostát. Ještě jednou bych si chtěla zeptat, jestli dochází i, Jahana Jouklová v Povodí Vltavy, se chtěla zeptat, jestli dochází i k rušení, když už tam ten předmět ochrany jako dlouhodobě není. Ano, k tomu dochází a lépe by jistě odpověděli někteří kolegové z Ministerstva životního prostředí. Proces je to, jak už jsem naznačil, kvůli rigidnosti soustavy Natura 2000, která jaksi nepředpokládá, že ať už naší vinou nebo nikoli předmět ochrany vymizí, tak nepředpokládá, že by tento stav měl nastávat úplně pravděpodobně, ale ano, k tomuto dochází, rušíme předměty ochrany, zároveň je s tím spojena určitá povinnost, tuším téměř vždy, jeden předmět ochrany nahradit jiným, respektive ten druh v rámci jedné evropské významné lokality nahradit druhem stejným v rámci evropské významné lokality jiné s minimálně tak kvalitním výskytem. Tak. Jonáši, děkuju. No. Zdálo by se, že když známe stav předmětu ochrany na jednotlivých lokalitách, že teď už bude snadné rozhodování, kam investovat přednostně energii, prostředky a péči. No přece do těch předmětů ochrany, které jsou ve zhoršeném nebo špatném stavu. Tak jednoduché to ovšem není, protože cílem směrnice o stanovištích není jenom stav předmětu ochrany zlepšit, ale taky udržet dobrý stav těch stávajících, což se v případě mnoha předmětů ochrany neobejde bez další dodatečné péče, to znamená vynakládání finančních prostředků. O tom, jak lépe nebo jak posunout a dále promyslet rozhodování o tom, kam investovat energii, čas a peníze přednostně, tak uslyšíme v dalším příspěvku, který bude po přestávce a přednese ho Ivana Jongepírová. Do té doby máme čas na coffee break. Představuji vám Ivanu Jongepírovou z AOPK,
která nám řekne, jak tedy prioritizovat rozdělování peněz a energie při péči o lokality. Prosím. Tak dobré dopoledne. Na mě připadl úkol seznámit vás s jedním z cílů projektu, který byla vlastně prioritizace, to znamená stanovit si, co vlastně bychom měli primárně dělat v dnešní době, nebo neustále jsou omezené prostředky nejenom finanční, ale i lidské kapacity. Takže jsme se snažili nastavit nějaký takový systém, který by mohl reagovat na tady třeba i měnící se podmínky, které tady na tu údržbu máme, s tím, že tady tento systém, který byl zpracovaný a zatím testovaný na Agentuře ochrany a přírody, tak je taková představa, že pokud bude se líbit i dalším vlastně orgánům ochrany přírody, jako jsou třeba národní parky nebo krajské úřady, takže by mohl být potom i šířeji využívaný. Navazuje tady toto na vlastně adaptivní managementový cyklus, který ukazuje, jakým způsobem by měla vlastně monitoring lokalit, vyhodnocení stavu, plánování péče a realizace, jakým způsobem by mělo probíhat. Krátce o tom, jak tady tento návrh prioritizace vznikal. I když jsem byla garantem tady této části projektu, tak samozřejmě to je úkol, který by člověk sám nezvládal, tak se nám podařilo dát dohromady pracovní skupinu, která se skládala jak z odborníků z ústředí agentury, tak regionu, tak jsme měli i vlastně dalšího spolupracovníka z Krkonošského národního parku, kde se právě způsobem prioritizace už zabývali. Hlavní teda pozornost byla věnována údržbě biotopů, jejich zlepšení a také potom péči o vybrané druhy. Poté, co byl ten takový nástřel nebo první způsob zpracovaný v roce 2020, tak jsme měli tak vlastně to bylo zapracované do organizačního opatření ředitele s tím, že se ty hlavní výstupy promítly do plánování péče pro program péče o krajinu a následně tady této metodiky bylo využité také při stanovení záchranných programů pro biotopy. A v dalších letech to bylo testované také na regionální úrovni. Jak jsme postupovali? Základními kritérii pro to hodnocení tak bylo samozřejmě, aby ty biotopy byly, nebo i druhy byly součástí Natura 2000, aby vyžadovali aktivní péči a zrovna v době, kdy jsme to vlastně začínali řešit, tak vyšel červený seznam biotopů Milana Chytrého, takže to byl vlastně takové základní věc, podle které se následně vlastně také hodnotilo. V úvahu se brala rozloha těch biotopů v rámci České republiky, možnost jejich obnovy, rychlost sukcesní změny a potom to, co už vám tady Jonáš přede mnou ukazoval, stav, v jakém jsou, jestli vyžadují zlepšení ty biotopy, anebo vůbec jestli zlepšit jdou teda. K té údržbě biotopu jsme potom používali tady takový vzorec, který vidíte tady dole. To znamená, že jsme vzali hlavně ty 4 základní kritéria. Červený seznam, rozloha, možnost obnovy a rychlost sukcese. A k tomu jsme, podle toho, jak jsme usoudili, že jsou důležité, dali různou váhu kritérií. Vznikla takováto pracovní tabulka, kdy jsme dávali body, tady jak vidíte třeba rozloha, pokud měla tady pouze celý biotop má jenom 3 hektary, tak měl největší počet bodů. Naopak možnost obnovy, která je třeba velmi problematická, tak také dostal více bodů. Z toho nám vyšel různý počet bodů, který jsme potom rozdělili do 5 kategorií. Tady vidíte kategorii 1,
jsou to vlastně ty nejohroženější biotopy, v podstatě se dá říct takové rodinné stříbro, které tady máme, které vyžadují pravidelnou péči v určitém intervalu a intenzitě. Tady k další, vlastně, takže toto je ta nejohroženější kategorie, která v rámci agentury je vázaná samozřejmě nebo neměla by být vázaná jenom na lokality Natura 2000 v Evelky, ale měli by vlastně tady se věnovat pozornost i pokud leží mimo ty evropsky chráněná území některé tady tyto biotopy. Další kategorii dvojkou, do té jsme dali všechny předměty ochrany, které spadly sem samozřejmě třeba i osíkové trávníky nebo psárkové louky, což jsou biotopy, které obnáší tisíce hektarů, tak tady potom vlastně, pokud se to prioritizuje, tak by se jako priorita samozřejmě měly brát hlavně ta území, která ta kvalita je zlepšená ještě, nebo mají vyšší kvalitu v tom, že mají nějaké obsahují chráněné 3 ohrožené druhy, je tam nutná ruční seč nebo uživatel nedosáhne na agroenvironmentální opatření. Kategorie 3. a 4. by měla mít zajištěnou alespoň minimální údržbu, to znamená, jsou to jenom takové základní nastavení, které by se potom mělo spíše upřesňovat na regionální úrovni, podle zase toho, kolik to obsahuje chráněných a ohrožených druhů, nebo že to třeba nelze udržovat ze zemědělských dotací, nebo je to nějakým způsobem třeba s dlouhodobými smlouvama nějakým způsobem s tím vlastníkem či uživatelem ošetřeno. A v kategorii 5 by měla být ochranou přírody ta péče jenom usměrňována a měla by se vlastně hradit ta péče především ze zemědělských či lesnických dotací. Toto je samozřejmě jenom takový základní rámec, podle kterého by se třeba regiony měly řídit, ale samozřejmě, jak už jsem řekla, hodně to záleží na těch místních podmínkách. Co jsme v té prioritizaci nezohledňovali, tak jsou opatření na likvidaci invazních a expanzivních druhů v jakémkoliv biotopu, protože to je věc, kdy se to vlastně ta situace napříč vlastně v celé republice velmi zhoršuje a nelze říct, kde primárně by ty druhy měly být eliminované a kde ne, nebo který biotop je tím ohrožený více, takže toto jsme vlastně do toho nezahrnovali, protože to opravdu může spadnout do jakéhokoliv biotopu. A dalším věcí, která nebyla zohledněna, jsou různé ochrany proti škodám způsobeným zvěří, protože opravdu tady toto je zase další věc, která se zhoršuje napříč republikou a záleží to zase na těch místních podmínkách, kde je situace natolik závažná, že to opravdu potřeba co nejrychleji řešit. Kromě toho, že jsme vlastně stanovili teda kategorie pro údržbu těch biotopů, tak vlastně jako takový byprodukt vzniklo takové trošku hodnocení potřeby zlepšení těch biotopů na národní úrovni, kdy jsme hodnotili, jak velká rozloha toho biotopu v rámci České republiky má kvalitu nejlepší, první nebo druhou, anebo vlastně ta 3., 4., kdy už je ten stav zhoršený, je potřeba s tím něco dělat. Také jestli vůbec lze ten biotop zlepšit, jakou má hodnotu dle červeného seznamu a jakou mají rozlohu s tím, že jsme vycházeli, že pokud je ta rozloha nízká, tak by teoreticky mohlo být to zlepšení rychlejší. Dle tady tohoto jsme vybrali biotopy, které zásahy na zlepšení nepotřebují, protože 80% jejich rozlohy spadalo, mělo tu kvalitu 1 nebo 2. Zlepšení není, potom biotopy, které zlepšení není možné, nebo není ani třeba potřebné.
Další vlastně kategorii byly zlepšení je nutné a přitom možné poměrně rychle, nebo je nutné, ale bude pomalejší, nebo není urgentní, a nebo biotopy, kdy to zlepšení není opravdu tak potřebné, protože ty biotopy nepatří k nějakým jako super špekovým. Z toho, co jsme na národní úrovni jako vypadlo, tak jsou to biotopy, které lze zlepšit poměrně rychle, ať už je to třeba mechanickým narušením povrchu, snížením trofy, odstraněním horní vrstvy půdy, jako jsou třeba různé písčiny, pravidelným odvozem biomasy, likvidací náletu, dosevem některých druhů a podobně. Z tohoto nám vyšlo, že tam, protože se v posledních letech dělají různé pokusy nebo už realizují se zásahy na třeba dosevy, na travní porosty, takže je jasné, že celkem zlepšení by mohlo být u ovsíkových luk nebo poháňkových pastvin, kdy to je ale samozřejmě, jsou to biotopy, které mají velkou rozlohu, tak aspoň někde cíleně zase podle regionální úrovně vybírat to, kde je to nejvíc potřeba. Naopak zase třeba jednoletá vegetace písčin je velice jednoduchá obnova, v tom je to odzkoušené, jak třeba v Národní přírodní rezervaci Váté písky nebo přírodní památce Bzenecké cvičiště, kdy se jenom odsunula eutrofní nebo odvezla eutrofní vrstva půdy. Na regionální úrovni potom se k té prioritizaci vážou vlastně další podmínky, kdy primárně by se měly vybírat teda biotopy z kategorie 1, to jsou ty nejohroženější, to rodinné stříbro, a předměty ochrany daných EVLek nebo chráněných území. Ty další kategorie by měly mít zohledněné to, že se tam hlavně vyskytují chráněné nebo ohrožené druhy, anebo že je ten biotop třeba lokálně významný a měl by mít zajištěnou aspoň minimální péči. Samozřejmě je potřeba brát i v úvahu to, že ta lokalita po obnově a je potřeba ji pravidelnou údržbou stabilizovat, nebo třeba vyžaduje ruční práci a ty finance ze zemědělských dotací nejsou dostatečné. Prioritizovali jsme také péči o druhy s tím, že vlastně do kategorie 1 by měly vždycky spadat druhy schváleného záchranného programu a regionálního akčního plánu, stejně jako u biotopů do kategorie 2 se týká předměty ochrany v jednotlivých chráněných územích, EVLkách a ptačích oblastech, a do kategorie 3, která by už nějakou péči měly mít ty druhy zajištěné, tak jsou to kandidáti záchranných programů anebo druhy červených seznamů v kategorii kriticky ohrožené a ohrožené. Takže tak toto bylo aspoň takové základní noty, které jsme si dali. V dalších letech se to potom testovalo s tím, že jednotlivé regionální pracoviště každoročně si napsali své představy o tom, co by se vlastně mělo dělat pro ty jak biotopy, tak druhy. Primárně se vybíralo teda z kategorií 1 a 2. My jsme tady tomuto seznamu říkali seznam zbožných přání, který se potom po realizaci se potom sledovalo, co se skutečně podařilo realizovat a jak se plánování vlastně s tou realizací potkalo. Zjistili jsme, že mezi jednotlivýma pracovištěma regionálníma jsou různé, nepracují všichni stejně, nebo neumí všichni stejně plánovat, protože samozřejmě jedna věc je to, co se naplánuje, a to, co se realizuje, takže ty regionální pracoviště, které měly menší vlastně objemy prací, tak ty většinou zvládali tady i to plánování dělat detailněji, což je docela pochopitelné. Často
se některé věci nepodařilo realizovat díky zpoždění výběrových řízení, problémům třeba s vlastníky, se zhotovitelem, nepříznivými klimatickými podmínkama a podobně. Nicméně jako postupně se třeba některé ty pracoviště zlepšovala, ale stejně je to tady ještě máme tady ještě rezervy a určitě třeba i to plánování bude do dalších let potřeba zlepšit. Takže závěrem jsme taky ještě diskutovali ještě v pracovní skupině, jak se vlastně k tomu postavit, k tomu nedostatku těch financí, s tím, že bylo řečeno, že je lepší udržovat co nejvíc skvělých biotopů i za cenu toho, že jich v součtu vlastně bude méně, než se dopracovat k nějakému průměru, který bude jako něco halabala udržované všude. Potom v těch průměrných lokalitách, že lze zkoušet různé managementy. Takovým trošku problémem nebo takovým něčím, co je potřeba brát do úvahy, je to, že tím, jak probíhá, se zvyšuje prozkoumanost různých biotopů a toho, jaké jsou nároky na management, tak jako se tím často zvyšují i finanční prostředky nebo nutnost finančních prostředků jak pro péči o biotopy, tak i pro některé druhy. Samozřejmě je nutná flexibilita, to znamená, že třeba jak se dělají 10leté plány péče, tak je jasné, že by třeba tady právě přes ty indikátory, i co ukazoval Jonáš, mělo být možné, že když zjistíme, že některá péče není nejvhodnější, tak aby byla možná rychlá změna. Co je vlastně velmi zásadní, tak je budování vztahu s vlastníky a uživateli těch pozemků a taky vlastně bychom neměli být smutní z toho, že se nám občas něco nepodaří v jednom území udělat, ale samozřejmě hledají se potom alternativy, kdy se třeba stejné zásahy udělají o kousek vedle, třeba jenom kvůli tomu, že v tom prvním území se nenašel vhodný zhotovitel nebo vlastník nedal souhlas. Kdybychom měli všechno vlastně dělat tak, jak si představujeme a jak by to vyžadovali všechna chráněná území, tak je jasné, že by ty finanční prostředky na tu péči měly být minimálně o řád, možná dokonce místama i o 2 vyšší, což jako vypadá, že je zvlášť v současných podmínkách naprostá utopie. Takže tolik aspoň stručně o tom, jak ta prioritizace jako se nastavila. Samozřejmě je to dynamický systém, to znamená, že podle těch tabulek a hodnocení, které jsme tam dali, když se změní třeba stav některého biotopu, tak se to dá lehce přepočítat. Děkuji za pozornost. Děkuji moc. Prioritizace péče je bolestné téma, protože zaprvé se vlamuje do zavedených procesů prioritizace rozdělování prostředků na jednotlivých regionálních pracovištích a za druhé je to moment, kdy plán bolestně naráží na realitu a na fyzická omezení. Domnívali jsme se ale, že tento projekt nám může poskytnout příležitost trochu víc promyslet způsob, jakým by se prioritizovat alespoň trochu dalo. A nyní vaše dotazy. Dobrý den, Kamila Tichá, Výzkumný ústav vodohospodářský. Já se chci zeptat, já jsem tam zaznamenala jenom samé suchozemské, případně mokřadní biotopy, jestli se ta prioritizace také týkala vodních biotopů. Týká se to, já jsem samozřejmě, ty tabulky jsou hodně veliké, já jsem ukazovala jenom ty priority 1, ale samozřejmě se to týká všech biotopů zahrnutých do červeného seznamu toho Milana Chytrého. Jo? Takže z toho jsme vycházeli a hlavně těch, které tu péči vyžadují. Takže biotopy z různých důvodů, které péči nevyžadují, tak tam do toho nebyly zahrnuté. Děkuju. Další otázka. Rastislav Lukovič. Peněz nebude nikdy dost, to je jasné. A vždy jsou až na tom prvom případě.
rozhodování. Je mi jasné, že příroda tady je stovky milionů let. Do toho lidstvo začalo zasahovat tím, že přicházelo z nápady, jakým způsobem civilizovat ty jednotlivé oblasti. Kde se to přehnalo, tak například vidíme to v Ostravsku, kde se nejen civilizovalo, ale i industrializovalo. Má otázka zní, máme 30 let od revoluce. Jsou tady oblasti, které byly v těch 90. letech velmi dobře zmapovány a bylo rozhodnuto, že se jim bude věnovat pozornost, aby se napravily ty škody, to, co se za toho minulého režimu neudělalo, alebo nedělalo. Zároveň tu byly oblasti, takzvané ty vojenské újezdy, které nebyly přístupné. Je v současné době nějaké sledování těch oblastí a řekne se, tady prostě 60-80 let byli jenom vojáci a bylo to ponecháno na přírodu a po 30 letech je ten stav prostě lepší, horší, alebo k něčemu směřuje. Čiže abychom věděli, jak ty finanční prostředky prostě umísťovat a využívat, tak je i tahleta oblast, kde to bylo necháno na přírodu a zdali je potřebné tomu věnovat v současné době pozornost. No, samozřejmě, já myslím, že tady toto vychází z mapování natury, kdy, jak ukazoval už vlastně Jonáš Geiger, kdy se mapují se biotopy, mapují se druhy a to bez ohledu na to, jestli komu to území patří, kam to spadá, takže nevím, co k tomu víc jako dodat. A je někde vlastně přehled? Ta prioritizace, hodnocení prioritizace bylo dělané podle stavu vlastně těch jednotlivých biotopů, ne podle toho, jakou mají minulost. To znamená mnohé třeba ty věci se zachovaly, třeba já nevím, Pěnovcová prameniště třeba máte někde možná i ve vojenských újezdech nebo v něčem takovém, jo. To prostě tady toto je základním kritériem je opravdu ta kvalita těch biotopů. Je někdy na internete přehled, že by se člověk mohl s tím seznámit? Já ještě doplním, že v České republice jsou momentálně 4 vojenské újezdy, teď nevím, jestli všechny, anebo jenom 3 z nich jsou evropsky významnou lokalitou a nebo ptačí oblastí a na to konto jsou na jejich území sledovány stav jejich předmětu ochrany. Každá EVL ptačí oblast má předměty ochrany, ty jsou proto sledovány. Dokonce některé se staly chráněnou krajinou oblastí, jako Brdy třeba. Ano. Mapování biotopů sleduje výskyt všech přírodních biotopů na všech územích, které jsou technicky dostupné. Části vojenských újezdů nejsou z praktických důvodů technicky dostupné nebo nejsou vždycky, ale tam, kde je to možné, tak přírodní biotopy sledujeme. Stav předmětu ochrany v některých případech je a v některých případech bude dostupný na portálu ochrany přírody a krajiny a data ze sledování druhů jsou k dispozici v nálezové databázi ochrany přírody, takzvaném ENDOPu. Na základě těchto dat se provádí hodnocení. Ta data jsou dostupná veřejnosti po jednoduché registraci k náhledu a vrstva mapování biotopů je dostupná na několika různých místech, buď to ke stažení, anebo k náhledu. Děkuji. Já také děkuju. Poděkuju i Vaně Jongepírové. A o další příspěvek poprosím Nikol Zelíkovou z Ministerstva životního prostředí. Bude mluvit o tom, kde vlastně jsou finanční zdroje pro péči o předměty ochrany v Natuře 2000. Děkuju. Já taky děkuju. Dobrý den všem. Ještě než se pustíme do téhleté finanční části, která teda nebude úplně tak nejzáživnější a plná barevných obrázků, ale furt je to téma, které se prolíná napříč ochranou přírody, tak bych si dovolila jenom tady poděkovat všem kolegům, kteří se na tady téhleté aktivitě projektu podíleli
ať už těm, se kterými jsem měla možnost spolupracovat, nebo mým předchůdcům, protože se jich tam pár vystřídalo a nepotýkali se úplně s nejjednoduššími úkoly. A jedním z nich právě byla i finanční analýza, jejíž výsledky si tady dneska představíme. A než se ještě do nich ale pustíme, tak Iva už tady na začátku zmiňovala něco o prioritním akčním rámci a pro finanční analýzu to byl docela důležitý dokument, protože nám stanovuje nějaký odhad toho, kolik vlastně bychom na programové období 21 až 27 potřebovali peněz a na udržení a péči o soustavu Natura, která dělá, řekněme, nějakých 17,5 miliardy korun. A tady tahle ta částka se potom dělí mezi opatření, která jsou i vypsána vlastně v PAFu, v prioritním akčním rámci. Patří mezi ně vyhlášení a správa lokalit, monitoring, reporting, výzkum, osvěta, udržovací a obnovní péče o stanoviště a druhy na ně vázané, předcházení a kompenzace škod způsobená chráněnými druhy a opatření pro další druhy, která nejsou uvedena právě ve vztahu k těm stanovištím. Je tady zmíněna také opatření o zelenou infrastrukturu, a ty ale v finanční analýze nebyly zahrnované, protože zaprvé se nejedná o ty centrální jádrové oblasti, které tvoří Naturu, jako jsou EVL a ptačí oblasti, a navíc tady vzniká taky nový projekt, který se touto problematikou bude zabývat. Takže k samotným výsledkům finanční analýzy a nějakým pár číslům. To finanční analýza se zabývala jak evropskými, tak národními zdroji, a to na úrovni jednotlivých projektů, které byly proplacené za roky 2021 až 2023. Jak už je vidět z toho grafu, na který se díváte, tak není úplně překvapivé, že větší část, která se podílí na té částce, která byla využita na tady tohoto období, která dělá 5,2 miliard korun za ty roky 2021 až 2023, tak je teda financovaná z evropských zdrojů. Nejvýznamnějším podílem se na ní podílí operační program životního prostředí z 26%, a potom dřívější program rozvoje venkova z 22%, a třetím významnějším programem je LIFE, který se podílel z 11%. A na úrovni potom těch národních zdrojů, tak tím nejvýznamnějším zdrojem byly újmy, tedy náhrady újem za stížené hospodaření. A dalším potom to byly náhrady škod, a potom taky například program TAČR a NPŽP z 5 až 6%. A když jsme se podívali teda na nějakou tu celkovou částku, která do péče o soustavu Naturu šla, dělá nějakých teda těch 5,2 miliard korun za roky 2021 až 2023, a srovnali bychom to s tou potřebnou finanční částkou, která je uvedená v PAF, tak se nacházíme v nějakém 30% deficitu, což v absolutních číslech za tohleto období 2021 až 2023 dělá přibližně 2,2 miliard korun. A kdybychom to připočítali potom na celé programové období 2021 až 2027, tak jsme na částce 5,2 miliard korun. Krom toho, že jsme se teda podívali na nějaké tyhle ty celkové obecné částky, tak jsme se pak ještě i podívali na ta jednotlivá opatření, jak jsou vlastně naplňována, která jsou součástí teda prioritního akčního rámce. A to naplňování těch opatření se nám rozdělilo do takových, řekněme, 3 skupin. První byla opatření, která jsou naplňována z více než 100%. Patří mezi ně zvyšování informovanosti a návštěvníků, takže osvěta, pak tady máme výzkum, monitorování a podávání zpráv a předcházení a kompenzace škod způsobená chráněnými druhy. U těch posledních 2 opatření to překročení té 100% hranice není nějak významné, máme tady nějakých 130 až 150% naplňování těch finančních potřeb, ale když se podíváme na výzkum a osvětu, tak u výzkumu ta minimální částka, která byla požadovaná, tak je překročená 5násobně a u osvěty téměř 20násobně. Jedním z těch důvodů bylo i to, že docela vysoké investice jsou věnovány na infrastrukturu, kam patří domy přírody, návštěvnická centra nebo turistická infrastruktura, která nejsou levná, a podílejí se na tady téhleté částce až 94%. A zbylých 6% tak nám tvoří vlastně samotná environmentální výchova a osvěta, to znamená programy, osvětové materiály, výstavy a tak podobně. A potom
prostřední kategorie, co jsou nějaká částečně naplňovaná opatření, tak tam patří vyhlašování lokalit a plánování péče, péče o druhy a stanoviště, které to naplňují z nějakých 60 až 70%. A poslední kategorie, kde opatření jsou naplňována z méně než 30%, tak nám spadá správa lokalit a komunikace se stakeholdery, které jsou naplňovány z 25%, a opatření pro druhy, které nejsou jinde uvedeny, naplňovány z 10%, kam patří například čika chocholatá nebo ropucha krátkonohá a tak podobně. Teď jsme došli k části, která bude spíše textová, tak prosím o strpení se mnou. A v rámci analýzy tak jsme se snažili identifikovat nějaké problematické oblasti a ideálně přijít s nějakými doporučeními a řešeními. K tomuhle jsme využili jak výsledky, které nám vyšly z finanční analýzy, tak jsme se obrátili i na odborníky z rezortu Ministerstva životního prostředí, ale využili jsme k tomu taky výstupy z kulatých stolů, které v rámci aktivity vznikly, kde se setkali zástupci jak státní správy, neziskového i soukromého sektoru, zástupci krajů i akademického sektoru. A v poslední řadě jsme také k tomu využili výstupy z dotazníkového šetření, které bylo rozposláno mezi krajské úřady, kde byli dotazováni o tom, s jakými problémy se potýkají a jaké vůbec mají potřeby a možnosti na řešení tady těchto problémů. Takže první ze 4 takových okruhů, který jsme identifikovali, tak je nedostatečné a nestabilní systémové financování a péče. A jak už vyšlo z finanční analýzy, tak jsme si představili, že tady máme nějaký 30% deficit tomu, abychom naplnili tu částku požadovanou, která byla identifikovaná v prioritním akčním rámci. Ta vlastně financovaná částka, kterou tady potom máme, tak další problém, který je spojený s ní, tak je ten, že je významně závislá na projektovém financování, jak bylo ukázáno na příkladu operačního programu životního prostředí nebo třeba LIFE, a které sebou nesou nějakou nejistotu a krátkodobost a především se hlavně zaměřují na opatření, která jsou spíše obnovní. Čímž pádem potom udržovací opatření, kam patří například nebo kterými se zabývá například program péče o krajinu, tak se potýkají s tím, že jsou systémově podfinancované a nejsou úplně nejuzpůsobilejší pro evropské dotační zdroje. A pokud ano, jako je tomu například v případě bývalého programu pro rozvoj venkova, tak je zacílen pouze na úzký typ ekosystému, jako je například bezlesí, a už nepokrývá ty ostatní. A ta navrhovaná řešení, se kterými jsme přišli, tak bylo samozřejmě efektivnější a cílenější využití nástrojů, řekněme, které mají objemnější finanční zdroje, jako je v současnosti společná zemědělská politika s relevantními opatřeními, nebo Národní plán pro obnovu, například s opatřením budování lesů odolných vůči změně klimatu. Dále je to potom také rozvoj doplňkových nástrojů, jako jsou rodinné a firemní nadace, sbírky neziskových organizací nebo efektivnější využití rozpočtu krajů. A dále to můžou být daňové úlevy, například využití zelených kreditů, poplatky například za vstupy a parkovné do zvláště chráněných území, prevence a pojištění za ekologickou újmu. A co se týká potom těch udržovacích opatření, tak je posílení stabilního financování kontinuální péče z národního rozpočtu právě pro tady tahleta udržovací opatření, jako je například program péče o krajinu, což tady bude zmíněno ještě párkrát. Tou druhou oblastí problematickou je potom nerovnoměrná struktura financování mezi jednotlivými typy opatření. To jsme viděli na těch 3 kategoriích, které nám vypadly, ta opatření, která jsou různě financovaná, ať už nadfinancovaná nebo podfinancovaná, kde byla například výrazně financovaná osvěta oproti správě stanovišť, a což je právě způsobeno i tím, že ta programová podpora jde spíše do investičních projektů, výzkumu nebo infrastruktury, zatímco dlouhodobá péče o biotopy a druhy je financovaná méně. A ta navrhovaná řešení v tomhle případě většinou jsou opačná, než co jsou ty problémy. Je systematicky vyhodnocovat efektivitu financování jednotlivých typů opatření, strategicky potom financovat podle priorit ochrany a péče o lokality na základě monitoringu a posílit programy zaměřené na management stanovišť a druhů. A třetí oblastí z těch 4 tak jsou institucionální a koordinační nedostatky.
kde orgány ochrany přírody nemají dostatečné prostředky na péči ve svých rozpočtech, jsou závislé na projektovém financování. V případě veřejné správy tak se potýkáme s kapacitními, personálními a strukturálními překážkami. Máme tady nějaký výrazný nedostatek stabilních pracovních úvazků a odborných kapacit v institucích a slabou koordinaci mezi sektory, kam patří například zemědělství, lesnictví, doprava a podobně. Navrhovaná řešení v tomto případě je potom posílení personálních kapacit orgánů ochrany přírody a krajských úřadů, vytvoření funkčního prostředí a stabilních pracovních pozic financovaných z národních zdrojů a zlepšení mezirezortní koordinace a pravidelného dialogu mezi aktéry, kam by mohlo právě, jak platforma by mohla právě posloužit kulaté stoly, které v rámci aktivity proběhly. A poslední potom oblastí jsou administrativní a finanční bariéry čerpání prostředků, které se týkají především menších organizací, obcí, vlastníků pozemků, kteří se potýkají s vysokými požadavky na kofinancování projektů, nutnost jejich předfinancování, zpožděné proplácení dotací a vysokou administrativní náročností projektů, což potom má za dopad jejich omezené zapojení a tedy i snížení péče o soustavu Natura. A tady máme teda navrhovaná řešení snížení požadavků na kofinancování projektů, vytvoření nástrojů například pro překlenování financování projektů, zrychlení procesu proplácení dotací a pokračování potom ve zjednodušení administrativních postupů, dotačních programů, jako je například jsou zjednodušené metody vykazování. A tohle byly teda nějaké problémy, se kterými se potýkáme v rámci financování a možné řešení. A teď už za mě jenom poslední slide s nějakým okénkem do toho, co se bude dít dále a co se děje ohledně financování péče jak o naturu, tak i o ochranu přírody. V současnosti se nám dějí takové dva procesy. Na národní úrovni je to vytváření Národního plánu obnovy přírody, který má za cíl obnovu ekosystému do roku 2050. A má za cíl si identifikovat prioritní opatření a pro ně i finanční potřeby. A výstupy z finanční analýzy tak vlastně fungují i jako takový jeden z mnoha podkladů pro tvorbu Národního plánu obnovy přírody. A další proces, co se nám děje, tak je pokračující vyjednávání víceletého finančního rámce na příští programové období, ve kterém je zatím přibližně stanoveno asi 43%, kterých by mělo jít z toho celkového objemu, z té celkové alokace na ochranu přírody. Ale vzhledem k tomu, že to, kam tady tyhle ty peníze budou alokované, závisí na národní prioritizaci, tak se teprve můžeme nechat překvapit tím, jak to vlastně bude vypadat. Takže to je ode mě vše a děkuji. Děkuji. Vaše otázky, prosím. Děkuju. Děkuji. Eliška Vozníková, Hnutí Duha. Já bych se chtěla zeptat, v té prioritizaci byly biotopy, které nejsou úplně vhodné pro management, ať už zemědělský nebo lesnický. Zároveň hodně peněz je v zemědělských dotacích. To jste tam zmiňovali. Chtěla jsem se zeptat, jestli v rámci spolupráce mezi Ministerstvem životního prostředí a zemědělství dochází k nějaké komunikaci ohledně toho, že zemědělské dotace poškozují životní prostředí. Děkuji. Děkuji za dotaz. Jak na Ministerstvu životního prostředí, tak na AOPK jsou odborníci, kteří vlastně připomínkují návrhy vlády k novým vyhláškám a tak podobně. Ale v rámci projektu tak byla iniciativa jako započít nějakou intenzivnější konverzaci mezi tady Ministerstvem životního prostředí a Ministerstvem zemědělství. Začalo to dobře, ale potom z personálních důvodů tak to bohužel ustalo. Ale určitě to je dobrý dotaz a bylo by fajn na tom dále spolupracovat, protože ta náklonnost k tomu byla na obou stranách. Děkuju. Jestli stačí takhle. Další dotaz od kolegyně z Povodí Vltavy. Dobrý den. Já bych se chtěla zeptat, jestli plán obnovy nějak počítá s klimatickou změnou. Děkuji.
To vám na 100% já neodpovím, protože nejsem jedním z odborníků, kteří Národní plán obnovy vytvářejí. Vím, že určitě obsahuje i soustavu Natura, ale předpokládám z toho, co znám, že s ní počítá. Že bude nějak ovlivňovat jednotlivé stanoviště a ekosystémy, jestli tak můžu říct. A bude potřeba tady tuhletu, řekněme, degradaci potřeba nějak kompenzovat. Děkuju. Další dotaz, prosím. Nechci se stále hlásit, ale ta vaše přednáška hned v úvodu mě zaujala jedna informace. 1750% zlepšení informovanosti. Mohli byste říct, jakou metodikou jste se k tomuto číslu dopracovali? Byl to podíl toho, srovnávali jsme, jaké jsou minimální požadavky, které jsou uvedené v PAF, v prioritním akčním rámci. To znamená, že tam byla stanovena nějaká částka a s tou jsme srovnali to, co jsme získali z těch jednotlivých projektů, které byly financovány relevantními programy. Takže myslím si, že programy, které nejvíce financovaly osvětu, tuším, že tam bylo OPŽP, Národní program životního prostředí, ale fakt je ten, že prostě ta částka přesahovala to minimum. A já bych tady jenom chtěla říct, že to číslo neznamenalo, že se nám zlepšila informovanost veřejnosti o 1700%. To znamenalo, že na informování a osvětu bylo vynaloženo 17krát více, než se předpokládalo nebo než se požadovalo v prioritním akčním rámci. Ano. Tu jsme bohužel nemohli hodnotit. A nebylo to předmětem této aktivity. Ano. Děkuju, Niko. Taky děkuji. To číslo vypadá, dobře jste si ho všiml, extrémně vysoké, ale má nějakou logiku, jo, aby jsme si tady řekli. Já nejsem zrovna takový ten fanatický obhájce ty práce s veřejností, doufám, že tady nejsou všichni mý kolegové, ale vím, že to je důležitá věc, která byla dlouhodobě podceňovaná. Jo. My jsme to pustili před 30 lety hodně jako profesionální ochrana přírody z ruky a oni tu NIKu zaplnili často neziskové organizace další. Někteří to dělají úplně výborně, smekám, někteří to dělají méně výborně. Jo? Takže my jsme se postupně k tomu vrátili a to číslo je tam nadstřelené, nevím, jestli ta základna je zcela v pořádku, ale je prostě vysoké proto, že jeho součástí bezesporu budou ty vzpomínané budování těch investic domů přírody, co jsou návštěvnický centra, po vzoru západní Evropy, Ameriky a tak dále. A takový centrum stojí od 50 do 150 milionů, to je velká částka. Ale důležitý je, že cílem je, aby bylo v každé chráněné krajinné oblasti aspoň jedno, jo? Když je velká, tak možná 2, ale v podstatě jedno. A ten cíl tady ještě není naplněn, ale už se jaksi naplňuje, ale potom, až bude naplněn, tak samozřejmě ty částky velmi klesnou a budou tam bazální částky na provoz a případně vylepšování těch částí, takže to klesne dramaticky dolů. Takže jenom pro váš obrázek, provoz těch domů přírody, kterých je, já nevím, abych si neřekl přesně čísla, aby někdo neopravil, asi 20, víte to? 16, plus nějaký ička tam máme, asi 11, jo? Dohromady to neprovozuje agentura, to provozují města, hospodáři, neziskovky a většinou se to dělá v kooperaci různých partnerů, jo? Třeba 2, 3. Moravský kras je klasická ukázka, tam je univerzita, samosprávy, správa jeskyň, hospodáři a tak dále. Takže prostě dohromady my dáváme podíl, příspěvek na to do 500 000 korun ročně, jo? A dohromady to je pro všechny tyhle ty zařízení, které tady, jako tam byly i parky, že jo, předpokládám, ale prostě dáváme asi 12-13 milionů ročně. Letos hledáme soufale ty peníze na to. Takže ta částka, tím chci jenom porovnat na ten vlastní provoz zajištění, samozřejmě asi se tam musí připočítávat ještě peníze těch partnerů, není potom tak dramatická a to číslo nebude tak dramatický. Tak to jsem potřeba vysvětlit, aby to bylo jasné. Děkuju. Když uvážíme, jaké prostředky investujeme do péče
o naše chráněná území, a teď nemyslím vzdělávání, myslím přímou péči, my jako společnost, tak bychom se stejně jako každý jiný donor mohli ptát, co za to. No, lapidární odpověď na tuto otázku by zněla zlepšení stavu těch předmětů ochrany. Ano, to předpokládáme, ale je ta odpověď úplná? Myslím, že mnoho z nás intuitivně cítí, že ne úplně. A příroda nám poskytuje ještě řadu jiných hodnot a na to, jaké hodnoty to jsou, nám odpoví Kateřina Mácová. Prosím. Tak děkuji, Ivo. Já tady vlastně navazuju poslední prezentací z této sekce, kterou taky doufám vás nebudu úplně nudit a doufám se úplně neminu tím, co si představujete pod jejím názvem a co já to mám za obsah. A my jsme se vlastně v rámci projektu Jedna příroda zabývali na Centru pro otázky životního prostředí Univerzity Karlovy hodnocením socioekonomických dopadů toho projektu. A vlastně, protože ten projekt je, jak už tady říkala Iva, relativně velký, je to integrovaný projekt první pro Českou republiku, tak jsme se dívali na to, jak se vlastně hodnotí a měří ten smysl vlastně lifeových projektů, těch malých, který už tady v České republice bylo realizováno mnoho a ještě taky bude. A zároveň máme samozřejmě s evaluací projektů a vůbec jako akcí v ochraně přírody nebo financí věnovaných na vlastně různé vlastně intervence, tak máme nějaké zkušenosti vlastně výzkumné. Tak já jsem vlastně se v rámci toho hodnocení socioekonomických dopadů snažila přijít na to, jak doplnit vlastně povinné indikátory, které ten lifeový program vyžaduje. Nějakými indikátory, které by právě říkaly něco o tom, jaký skutečně je, řekněme, smysl nebo efekt vlastně těch managementových opatření nebo vůbec vlastně investic, včetně té komunikace, o které jsme tady právě mluvili, nebo i vlastně toho, že vytváříme v rámci toho projektu nějaké vlastně intervence i do toho institucionálního prostředí. Jo, to znamená, vznikají tady vlastně nové třeba režimy, jak přemýšlet o té péči a na té výzkumné úrovni, na které my se teda hodně v tom projektu podílíme, tak vznikají vlastně nové jako systematické podklady pro to, jak vlastně ty dopady projektů hodnotit i s ohledem právě na to, jak se na to třeba dívá veřejnost nebo jaké dopady té veřejnosti jsou. Takže vlastně naším cílem bylo vlastně vymyslet několik takových linek a dopracovat to hodnocení dopadů tak, aby jsme třeba mohli ukázat příštím projektům. Když budu chtít hodnotit tohle, tak vlastně vědecky správně dělá se to takhle. A je to náročné v tom a tom. Máme na to data, nemáme na to data. Jak vypadají ty výsledky? A vlastně cílem bylo vlastně představit několik takových jako pilotních hodnocení různým směrem. Říkáme tam komunikace, jsou tam ty ekosystémové služby a tak dále. Ale vlastně vytvořit nějaké jako hmatatelné výsledky toho hodnocení, na které potom třeba pokračující projekty nebo další projekty, které budou v tom lifeovém programu vznikat, se mohli podívat a říct si, chtěla bych nějakou takovou informaci mít, můžu se podívat, jak vypadá. Mám vlastně na to v rámci toho rozpočtu, který většinou bývá relativně malý, mám na to prostředky, má smysl vlastně takovýmhle hodnocením se zabývat. Jo, takže vlastně mít takový jako malý skládek takových příkladů, řekněme, dobré praxe hodnocení těch projektů v ochraně přírody. A vlastně ty aktivity, samozřejmě nejenom lifeových projektů, ale vůbec těch aktivit v ochraně přírody jsou různé, už jsme to tady načali, a ty dopady jsou různé. To znamená, neexistuje nějaká jednotná metodika hodnocení dopadů, protože opravdu ty typy efektů jsou různé podle toho zaměření projektů. Různá je i prozkoumanost vlastně fungování toho, jak ten jednotlivý dopad vůbec, řekněme, v tom ekologickém systému funguje. O tom už tady mluvili předchozí přednášející. Jak funguje potom samozřejmě i ten dopad v
tom, řekněme, socioekonomickém systému, kam třeba směřují právě ty výdaje na environmentální vzdělávání anebo vůbec propagaci vlastně toho, že dělám management v ochraně přírody za nějakým účelem a třeba můžu chtít zkoumat, jak se na to veřejnost dívá, když to nějak vlastně okomentuju. A jsou taky různé metody a data pro měření těch jednotlivých typů efektů. To znamená, ani my v tom projektu jsme neměli ambici jako vymyslet nějakou jednotnou metodiku, na kterou byste se všichni podívali a řekli byste si, takhle mi to dává smysl prostě dělat a to je to jediné správné řešení, protože to opravdu takhle dělat nejde. A jsou různé vlastně i analytické rámce, to znamená, my se hodně zabýváme kvantitativním posuzováním, ale samozřejmě je možné hodnotit i kvalitativně, což mnoho projektů dělá. I na úrovni obecnosti vlastně těch modelů, řekněme kvantitativních, kterými my se zabýváme, ty výsledky hodnocení můžou vznikat na vlastně různé úrovni obecnosti. Jo. Fakt to můžou být jako modelové výsledky za třeba celou Českou republiku, máme takové v rámci toho projektu, versus třeba můžu se dívat na konkrétní dopad jednoho třeba experimentálního managementu, což taky vlastně v rámci této konference uvidíte, indikátorů na různé ty dopady, včetně teda dopadů na ekosystémové služby, je fakt nepřeberně, takže opravdu jako tohle všechno sjednotit, proto jsme se ani nesnažili. A v podstatě další věc, proč jako neexistuje ta jednotná metodika, je, že ty požadavky jednotlivých donorů, v našem případě Evropská komise, ten program LIFE, jsou opravdu různé. My vlastně pracujeme s tím, že požadavky na to hodnocení na ten LIFEový projekt, který vlastně tady představujeme, jsou v kontextu vlastně dopadů na ekosystémové služby a pak dalších socioekonomických dopadů. A vlastně existuje tam nějaký systém reportingu, což je další potom zase omezení na to, co vy můžete vyreportovat. Takže my, když něco vlastně vypočítáme, tak ne všechno se nám daří propsat potom do těch Key Performance Indicators, které vlastně jsou nastavené tak, aby je zvládly vyreportovat vlastně všechny ty projekty. Ale vlastně já bych chtěla říct ne vždycky, ale ono, spíš bych řekla, zpravidla se netýkají opravdu dopadu toho projektu. Jo. A vlastně dle teorie evoluce efektů ty indikátory, které pro většinu těch programů podpory, to znamená i toho LIFEového, i potom třeba program rozvoje venkova, to má nastavené podobně, se týkají výstupů. Jo. To znamená, my reportujeme třeba, jaký byl rozpočet projektu. My reportujeme, jaká byla vlastně zaměstnanost v rámci toho rozpočtu projektu přímo na tom projektu. My reportujeme, kolik třeba jednotlivých managementových opatření bylo realizováno, jo, na kolika lokalitách. Reportujeme třeba plochu vlastně těch realizovaných managementových opatření, jak už tady vlastně říkali kolegové přede mnou. Ale co se nereportuje, tak jsou vlastně výsledky, to znamená, mělo to nějaký efekt, mělo to nějaký smysl. Natož potom dopady. Jo. A dopady opravdu jako v tom slova smyslu té teorie evaluace efektů jsou vlastně ty výsledky nebo ty efekty projektu, které jsou dlouhodobé udržitelné. Jo. A v rámci toho reportingu pro LIFE vlastně ty dopady jsou taky reportované, jenom kvalitativně. A my jsme tam vlastně vázáni reportováním dopadů předpokládaných kvalitativně 5 let po skončení projektu. Jo, takže to vlastně by bylo to, co se vztahuje opravdu k těm dopadům, ale říkám, reportuje se to kvalitativně. A další vlastně programy, například výzkumné, kterých taky mnoho z vás se účastní, tak dopady vlastně těch projektů opravdu jako vyžadují, aby bez nějaké metodiky, tam vlastně žádná metodika třeba jako není na hodnocení vlastně ekonomických dopadů těch výzkumných projektů, tak aby vlastně nějakým zázrakem ten příjemce toho projektu si někde jako vycucal z prstu, jak v podstatě ty dopady toho projektu vypadají v nějakých kvantitativních vyjádřeních týkající se jako ekonomiky a tak dále, jo, což je zase jako jeden extrém. Další potom extrém samozřejmě ještě jako do té složitosti těch požadavků na reporting těch dopadů jsou třeba velké infrastrukturní projekty evropské, které opravdu vyžadují, abyste dělali cost-benefit analýzu ex ante, ex post a tak dále. To už je opravdu jako hodně složitý. A týká se to vlastně toho, že ty velké infrastrukturní projekty jsou opravdu velký. To znamená, vy tam máte velký budget a v rámci něho si můžete dovolit vlastně takovou komplexní analýzu provést.
Jo. A samozřejmě ta efektivní evaluace vychází z toho, že vy máte nějakou velikost toho projektu. Jak jsem říkala, malý lifeový projekty nemají vůbec šanci prostě v rámci toho malého budgetu, který většinou chcete věnovat právě na obnovu té přírody, na ten management nebo na třeba to vzdělávání, tak vy nechcete vlastně velkou část toho rozpočtu věnovat na evaluaci těch dopadů, tak abyste viděli nějaký efekt, který, jak si ukážeme v příštích slajdech, může být pro vás třeba i problematicky potom využitelný. Jo, to znamená, tam se jde potom samozřejmě potom splnit ty minimální požadavky toho donora. A je to úplně pochopitelný. Jo. A vlastně my víme, že opravdu jako to zadávání hodnocení dopadů tak, aby to dávalo smysl, protože vlastně často sami příjemci těch lifeových projektů nejsou ti, kdo by hodnotili ty dopady. Oni si vlastně zadají subdodávku, protože samozřejmě na tohle nemají jako výzkumné kapacity, vědecké kapacity, znalosti a tak dále. Tak i to zadání hodnocení tak, aby nám vlastně plnilo ty povinné indikátory a zároveň nám řekl něco zajímavého, co můžu potom třeba říct veřejnosti, jak ten projekt vlastně mi dopadl, v čem to dávalo ten smysl, tak to jako není triviální. Tak to je vlastně to, proč jsme se téhle aktivitě takhle věnovali. Já jsem několikrát v průběhu toho projektu provedla rešerši vlastně toho, jak to řeší teda ty české projekty, jak to řeší evropské projekty, taky integrované, protože jsem si říkala, tak jistě nejsme jediní, kdo měl takovejhle vlastně záměr podívat se, jak by se to teda dělat dalo. Určitě je někde už nějaká, jak jsem říkala, nějaký skládek vlastně nějakých dobrých příkladů praxe. A v podstatě zjistila jsem, že třeba ohledně těch ekosystémových služeb tam jako i ty integrované projekty velmi zřídka tohle nějakým způsobem hodnotí, tak aby to bylo využitelné potom třeba pro komunikaci nebo pro propagaci dopadů toho projektu směrem zase k veřejnosti. A u českých lifeů je to velmi podobné. Jsou tam nějaké výjimky, tady ukazuju příklad z lifeu České středohoří. Mám takový pocit, že strůjcem tohoto je Iva, ale nejsem si úplně jistá, která využila vlastně jednu z metodik, kterou právě ten vlastně doporučující dokument pro to, jak provádět hodnocení v programu LIFE dělat, tak využila vlastně jednu z těch metodik, které jsou tam zmíněné. A vlastně nějaké efekty vypočetla. Jo. A co se taky používá vlastně v tom českém prostředí, 1 nebo 2 projekty minimálně, to jsem viděla, ta rešerše moje jako nebyla úplně nějaká super systematická, jenom jsem se chtěla tak jako rozšířit obzor, a jak to vlastně probíhá, tak používají třeba i metodiku hodnocení biotopu od pana docenta Sejáka. A jsou tam zase potom nějaký problémy s tím, jak vlastně komunikovat ty výsledky. Jo. Vlastně téměř nikdy se ale neměří ani ten výsledek, ani ten dopad. Jo, opravdu jako většina těch projektů, i těch integrovaných, řekněme evropských, jde potom hodnotit opravdu ty výsledky. Jo, to znamená, ty výstupy. Jo, to znamená, kolik letáků jsme rozdali, kolik lidí jsme nahnali na semináře a tak dále. Jo. Přitom vlastně ten výsledek by potom byl třeba, jak se změnila informovanost o soustavě Natura 2000, anebo u toho EVO. Tam jako opravdu to, že jako nemůžu měřit jako úplně třeba dlouhodobý efekt environmentálního vzdělávání, výchovy, osvěty v ochraně přírody, neznamená, že to jako ten smysl nemá. Jo. Ale říkám, jako ta měřitelnost potom toho dopadu je problematická. Jo. A opravdu jako málo kdy v těch dokončených projektech se s tím setkáme, že vůbec jako o ten výsledek nám nějakým způsobem jde. Proč? Protože vlastně to prokázání toho vztahu té intervence, to znamená rozdám leták, nebo třeba udělám procházku v nějakém chráněném území, zaměřenou vlastně na tu výchovu osvětu, nebo třeba udělám ten management, který samozřejmě primární cíl je zlepšit stav těch druhů nebo těch chráněných vlastně habitatů. Ale vedlejší efekty jsou tam potom ještě velké, samozřejmě na tu stabilitu krajiny, poskytování ekosystémových služeb a tak dál. Tak to je hrozně složitý. Jo. A jak už tady ukazoval vlastně Jonáš, tak opravdu jako je tam ještě mnoho dalších faktorů, který ovlivňují samozřejmě ten vývoj, jo, takže opravdu jako vyseparovat z toho dopad toho jednoho zásahu. Navíc ještě v tom krátkém trvání projektu, který i náš vlastně ten projekt Jedna příroda měl být 10letý, máme ho nakonec asi, myslím, že na nějakých 6-7 let, tak je to krátký, jo, opravdu jako na nějaké měření dopadů. Ještě se k tomu dostaneme v rámci této konference, ještě uvidíte potom hodnocení od kolegů.
A často vlastně dopad třeba na ekosystémové služby v tom malém území nebo toho malého záměru je nepozorovatelný. Jo. Opravdu ta změna tam není úplně měřitelná. Jo. To znamená, oni jako ty vztahy vlastně v tom ekologickém systému jsou velmi komplexní. Na něj nějak navazuje vlastně sociálně-ekonomický systém, což jsou lidi, jo, který vlastně do toho ekologického systému vstupují tím, že třeba dělají ten management, jo, anebo vůbec nastavují ty podmínky institucionální té ochrany, jo, kdy my jako veřejnost, my jako společnost jsme se vlastně dohodli, že ochrana přírody je veřejný zájem, to znamená, nastavili jsme nějaká pravidla a jako otázka potom je, když vidím, jak se vlastně měří dopady některých těch projektů, tak je to vlastně, že třeba udělám znova šetření veřejnosti, jo, kde se třeba ptám té veřejnosti, jak jsou na tom jako s podporou ochrany přírody, jak jsou na tom se znalostí a s podporou vlastně soustavy Natura 2000, nebo třeba biodiverzity, což jsou takový jako komplexní témata zastřešující, kde vlastně ta veřejnost úplně přesně jako neví často, co si pod tím představit, takže oni často hodnotí label. Oni nejsou schopni, průměrný člověk vlastně není schopný hodnotit tu komplexní realitu. Jo. A co nás by zajímalo potom v tom měření dopadů nebo těch výsledků, tak samozřejmě jsou třeba nějaké změny chování. Jo. Ne úplně informovanost, ale třeba to, že já opravdu jako změním postoj k tomu, jak zakomponovávám vlastně tu přírodu, ty hodnoty do toho svého každodenního chování. Jsem třeba podnikatel, anebo a to je opravdu problematický měřit. A vlastně chtěla jsem právě jenom znova vlastně zdůraznit i to, co už tady zdůrazňovala kolegyně přede mnou, že opravdu jako to hodnocení předpokládá, že my jsme schopni nějak zajistit tu udržitelnost výsledku. To znamená, my máme nějaký boost vlastně investic do té ochrany přírody v rámci třeba toho projektu Jedna příroda, který má rozpočet asi 500 miliardy, což se zdá hodně. No v podstatě to jako moc není. Jo. A jako je tam nějaký předpoklad té kontinuity péče, což právě, jak tady ukazovali kolegyně před mnou, samozřejmě ten rezort se s tím snaží nějak pracovat, lépe nastavovat ty priority, ale pořád vlastně, když nám tam jako třetina těch prostředků chybí, tak jako to je opravdu jako nešťastný. Jo. A přitom my vlastně, když podáváme ty projekty, tak my vlastně už v tom návrhu říkáme, že jo, tam ta udržitelnost bude. A to je jako vlastně podmínka i proto, že my ty peníze vlastně dostaneme, takže tohle vidím jako velmi nešťastný. A já tady zkusím jenom vlastně přeskákat, co se týče toho hodnocení ekosystémových služeb, tak vlastně tam jako opravdu ten požadavek minimální je mít nějaké jenom expertní hodnocení, jestli jsme na tom v podmínkách těch ekosystémů, jo, ve stavu ekosystému, že jsme na tom po skončení projektu lépe, stejně neměli bychom na tom být hůře, protože to bychom asi byli v rozporu s těma požadavkama toho programu. Ale je to opravdu jako velmi jednoduchý, takže my vlastně všechny výpočty, které děláme, tak děláme jako tak, že můžeme tím podložit jako nějaké takovéhle jednoduché zhodnocení, kvalitativní. Ale vlastně to není potřeba. Jo. Takže opravdu jako v praxi ten požadavek není až tak náročný, je to expertní hodnocení a vlastně vybrané právě indikátory, ty, které jsou povinné, tak potom ten program LIFE používá proto, aby vlastně zdůraznil, co teda bylo vlastně uděláno, co je reportovatelné napříč všemi projekty i bez nějakých, řekněme, datových vědeckých podkladů na ty hodnocení toho typu, který nám by se samozřejmě líbil. A v praxi vlastně je možné jako setkat se s různými přístupy. Klidně i těmi, že prostě my, když nemáme žádná data o tom, jak to území vypadá v tom kontextu třeba socioekonomickém, toho okolí, těch místních komunit a tak vlastně sbírají se třeba i potenciálně užitečná data, jo, místo opravdu jako hodnocení dopadů toho projektu. To znamená, pokud nevím, jaký je povědomí místních o územích soustavy Natura 2000 v jejich blízkosti, tak ty projekty klidně vlastně zjišťují třeba, jaké jsou průchody na stezkách, jaká je intenzita využívání rekreační toho území, nebo zjišťují třeba mapově, jak bylo to území využíváno
v minulosti, což potom mi třeba pomáhá nastavit nějakou komunikaci vzhledem k těm místním komunitám s ohledem na nějakou historičnost třeba toho území. Jo, což může pomoct, to ukáže potom v příštích blocích kolega. A vlastně říkám, vlastně neslouží to k tomu, že bych hodnotila dopady. A my jsme se snažili vlastně zaměřit na využitelnou evaluaci a vlastně vycházeli jsme z toho, že kdysi, vidíte tady ty data, 2004, 2008, 2009, vznikaly vlastně takové jakoby výzkumné studie, řekněme, které vlastně zjišťovaly, jestli společensky se ta ochrana skrze Naturu 2000 vyplatí. Jo, to znamená, tam vždycky na jedné straně funguje jako přínos společenský té natury, to můžou být třeba sumy těch ekosystémových služeb nebo nějaké jiné měřítko. A na druhé straně fungují ty náklady a vlastně to 7:1 a tak dále měří, jak na 1 korunu těch nákladů, řekněme administrativních na tu Naturu 2000, kolik vlastně na tu korunu nákladů připadá těch přínosů společenských. Jo, metodiky vlastně proto jsou úplně jako různé, ty čísla tady sice vidíte takhle vedle sebe, je to neporovnatelné vlastně metodicky mezi sebou, ale chtěli jsme udělat vlastně něco podobného. A nicméně já jsem pak zjistila, že další práce tady toho typu už nenavazují právě, protože metodicky to je trošku jako problematický. A v podstatě jakoby moje stálá otázka je, vlastně potřebuju vůbec takovýhle čísla, takovýhle významnosti pro propagaci té Natury 2000 nebo ne. Tak, no. Jo, protože vlastně třeba, já jenom dokončím možná tady ten slide, vlastně ona i ta příručka vlastně hodnocení toho programu LIFE uvádí, že pro tu komunikaci mi stačí nějaké rámcové odhady a není potřeba se zabývat tím, jestli jsou metodicky správně a prostě pro mě jako vědce opravdu jako tohle jako vůbec samozřejmě pravda není, jo, protože samozřejmě rámcové odhady, potom s nimi se setkáváte i řekněme z druhé strany, když jsou třeba snahy, řekněme, zastavit krajinu nebo prostě dělat nějakou ekonomickou činnost v té krajině, tak tam ty rámcové odhady fungují a jako já si myslím, že jako opravdu jako to rozhodování založené na datech anebo na opravdu tom, že měřím ty dopady, by nemělo porovnávat jako velikosti 2 čísel, jejichž jako metoda, odhad a vůbec co to znamená, je neporovnatelný a nejasný. A já možná tady teda skončím. Děkuji vám za pozornost. Já si myslím, děkuju, ale myslím si, že teď by to ještě chtělo oslí můstek k zítřejšímu dní konference, kde se přece jenom o přínosech přírody pro společnost dozvíme ještě něco víc. No, ono je v té prezentaci jako ještě relativně hodně těch oslích můstků. Jo. A v podstatě my v tom projektu řešíme jako hodně různých typů těch dopadů a o spoustě z nich vy vlastně uslyšíte v příštích prezentacích. Jo. To znamená ekosystémové služby, uslyšíte dneska něco o těch procesech přírodních, dál biofyzikální hodnocení jo, a dál vlastně, jak se na to vlastně nabudovává potom řekněme, ten dopad na ty ekosystémové služby. A pak u komunikace vlastně taky uslyšíte konkrétní vlastně příspěvky, jak veřejnost vnímá, když třeba jim řeknu, že třeba pařezení lesní pastva je historicky vlastně založená, anebo že je třeba ekologicky vhodná, tak jak to mění vlastně to vnímání potom toho pařezení lesní pastvy u veřejnosti a tak dále. A pak, co teda neuslyšíte, tak my jsme se zaměřovali trošičku i na ty instituce, právě na to budování vlastně toho rozsahu nebo přesahu toho konceptu ekosystémových služeb na národní úrovni, ale potom i do, řekněme, vzdělávání pracovníků ochrany přírody i potom v komunikaci s vlastníky a hospodáři. A já tady možná
teda opravdu skončím. Jo, takže opravdu jako my pracujeme se spoustou ještě dalších provazeb na různé aktivity toho projektu. A jenom bych ještě chtěla říct, tady vidíte vlastně termín, ty výstupy vlastně té naší aktivity toho socioekonomického hodnocení ještě nejsou hotový, ale předpokládáme, že vytvoříme 2 nějaké zprávy, kde právě ke konci roku najdete nějaké ty příklady, na které se budete moci podívat a budete si moci říct, tak tohle vlastně se dá hodnotit takhle, chci to třeba někomu podle tohohle příkladu zadat, nebo nechci, vidím, k čemu to třeba těm lidem sloužilo, bude se mi to hodit, nebude, stojí mi to vlastně za ty peníze, které na to socioekonomické hodnocení věnuju, nebo ne. Jo, takže aby byly takovéhle vlastně praktické příklady, kde uvidíte, co se dá hodnotit a můžete si říct, je to pro mě vhodný, nebo není. Děkuju. Můžeme si dovolit jeden dotaz. Já si dovolím nasdílet naší zkušenost z projektu, kterého jsem teda vlastně hlavní řešitel, Life in Salt Marshes, Masarykova univerzita. A možná je to tím, že jsme taky vědci, ale domnívám se, že nemusíme úplně vytvářet složité speciální postupy, protože zrovna v našem případě výstupy, výsledky, dopady v podstatě sledujeme úplně přirozeně a hodnotíme věci opravdu, jak jste právě zmiňovala, tak kvantitativně a jsou to opravdu konkrétní plochy z revitalizovaných území. Jsou to třeba počty spolupracujících subjektů, inspirace pro ostatní manažery, strašně jednoduchá. Objem vlastně zakázek, co pro nás realizují ostatní spolupracující subjekty subdodávky. A to jsou věci, které si naprosto jakoby triviálně vygenerujeme vlastně z různých ekonomických systémů a vidíme opravdu ty socioekonomické dopady vlastně na té úrovni, kolik peněz my jsme třeba vlastně investovali do těch místních podnikatelů a oni současně to vrátili vlastně v podobě té ochrany přírody, což jsou super věci. Pak samozřejmě věci proškolené lidi, počty proškolených účastníků nebo účastníků na různých exkurzí. Dneska úžasná věc, kterou agentura určitě výborně zná, například QR stezky, takže to je perfektní. Potom k těm vědeckým věcem, tak bych jenom tady nasdílela věc, ze kterou my třeba bojujeme, a sice hodnocení opravdu těch ekosystémových služeb, kdy my třeba řešíme slaniska, kdy je nežádoucí zarůstání a tím, že kácíme invazní dřeviny, tak si zvyšujeme teplotu, snižujeme si vlastně množství vyprodukovaného kyslíku a jdeme naopak vůči evropským metodikám. Takže tolik k tomu, že je to někdy takové kontroverzní. Děkuju. A máte otázku? Jak jsem říkala, pouze komentář zase z druhého pohledu, protože tady se vším respektem k paní přednášející mi to připadlo mimo třeba tu naši praxi a zkušenost. Jasně, děkuju. Právě to, co hodnotíte, jak jste říkala, vlastně ty počty proškolených, tak to jsou ty výstupy. Jo. A já vlastně to školení dělám proto, abych jako něco změnila. Jo. A právě problém je ten, že to se neměří. Jo. To je pak ten výsledek nebo potom ten dopad v tom dlouhodobém horizontu. Přičemž sledovat dopad realizace nějakých projektů nebo třeba obecněji péče v ochraně přírody na společnost, my považujeme významné ze 2 důvodů. Jedno je proto, abychom uspokojili projektovou povinnost a vy jste nám právě řekla, jak jinak ještě lze postupovat. Ale pak je tady ještě druhý důvod. A to je ten, že žádáme často jiné vlastníky a uživatele půdy, aby změnili svoje hospodaření na lokalitách a když oni se nás ptají, proč by to měli dělat, tak my můžeme říkat, ale to víte, ty druhy a ty habitaty, což pro někoho může být atraktivní a zajímavá odpověď, ale pak je tady skupina vlastníků, kteří by chtěli slyšet ještě něco jiného, nebo kdyby mohli slyšet ještě něco jiného, pak se zvýší jejich ochota tato opatření provádět. A právě o tuhle argumentaci jsme stáli. Jak říkala Katka Mácová, budeme se tomu více věnovat druhý den, zítra. Děkuju. Díky moc.